Ahoj kytaristi, já jsem Dan Friml a vítám vás u 4. pokračování Hraček na hraní. Dneska zabrousíme do trošku tvrdších vod, protože vám ukážu Mystery pedál od KHDK. Mystery pedál je limitovaná edice pedálů a v době, kdy byly otevřený předobjednávky, tak vlastně nikdo netušil, jaký pedál mu nakonec přijde. A já si myslím, že pro všechny bylo velmi milým překvapením, že nakonec se tohleto tajemno převtělilo v Paranormal, v tomhle případě s přívlastkem 2. Pedál dorazil v takovýhle krabičce. Součástí bylo i triko, který mám teďka samozřejmě na sobě, a tahlecta krásná taška, kterou si můžete vzít třeba na pláž, nebo si do ní třeba smotat kabely. V samotné krabičce je pak ještě samolepka, samozřejmě manuál a v krásném pytlíku i pedál. Takhle vypadá, tak se na něj pojďme podívat. Paranormal 2 je potuněná verze toho původního Paranormalu s jiným designem. Všechny ty ovládací prvky vlastně zůstaly stejný, přibyl jeden potenciometr a u dvou se výrazně změnila ta jejich účinnost. Přibyl gain mezi drive sekcí a parametrickýma středama. Tahle ta funkce byla i na tom původním Paranormalu, ale byla schovaná uvnitř. A teď je vlastně vyvedená na ten přední panel. A účinnost se změnila především u potenciometru bass. U toho původního Paranormalu se přidávala spíš rezonance, která fungovala spíš, když jste stáli před bednou ve zkušebně nebo na koncertě, ale moc nefungovala třeba na mikrofon, když se vlastně s Paranormalem nahrávaly kytary, takže teďka přidáváte opravdu basy. A změnila se i účinnost tone, což jsou vlastně vejšky, nebo lépe řečeno vyšší středy, který vlastně teďka můžete přidat tak, že je vlastně taky naboostujete a ten zvuk vlastně působí zkreslenějc, než ve skutečnosti je, což je dobrý pro takovou tu čitelnost a čistotu hraní. Tak pojďme se podívat, jak ta krabička vlastně hraje. Já teda začnu s vypnutým Paranormálem, s kytarou jenom do svého 5150 a to zní nějak takhle. A teďka ho zapnu. Tak tady jste dobře slyšeli, jak obrovskou práci dokáže Paranormal zastat. Já teda podotýkám, že v tu chvíli mám vlastně úplně staženou sekci drive a boostuju ten kytarový signál jenom těma parametrickýma středama a vyššíma středama pomocí potenciometru tone, což má vlastně za následek, že ten zvuk působí mnohem zkreslenějc, než ve skutečnosti je. A výsledkem je, že ten zvuk je takový transparentnější a čistší. Vy můžete s Paranormalem pracovat vlastně dvouma způsobama. Jako s klasickým overdrivem, kdy si jakoby jenom nakopnete ten svůj kytarový aparát a pracujete s charakterem a barvou svý kytarové hlavy nebo komba, a nebo si vlastně do velké míry vytvoříte ten zvuk ještě před vstupem do vašeho aparátu a rozdělíte tak tvorbu výsledného soundu v podstatě 50/50 mezi Paranormal a váš kytarový aparát. No a teď vám ukážu, jak Paranormal funguje v mixu s celou kapelou. Tak pojďme na to.
Ještě bych vám rád představil celý ten řetězec, který jsem používal na nahrávání tohohle z toho dema i všech ostatních ukázek, který jste dneska slyšeli a ještě uslyšíte. Takže samozřejmě první byla kytara Kramer SM1 se snímačem EMG 81. Druhý na řadě byl samozřejmě Paranormal společně s noise gatem Cockblocker. To celé šlo do hlavy EVH 5150 verze 3, 50W s koncovými lampama L34. No a reprodukovalo se to přes Coffee Custom Cap slaté 2x12 s redbackem a greenbackem. Každý ten reproduktor byl snímaný jednou 57, SM57 a míchaný 1:1. Dnešní Riempová smyčka bude probíhat trochu jiným způsobem, než jste byli doteď zvyklí, protože Paranormal je v těch svých nastaveních poměrně komplexní a vlastně by nedávalo úplně smysl, kdybych vám ukazoval, co dělá každý jednotlivý potenciometr. Takže to berte spíš jako takový tutoriál, takový jako nasměrování, jakým způsobem, kterou cestou jít, když si budete chtít vytvořit svůj vlastní kytarový zvuk. Takže pojďme na to a začneme obligátně s vypnutou krabičkou. Takže jak vidíte a slyšíte, kytara mi teďka hraje přímo do zesilovače, protože Paranormal je vypnutý. A já ho teďka zapnu. Zvuk se nám teďka trošku zachlupatil, takže já začnu tím, že drive uberu úplně na minimum. Tím jsme se dostali v podstatě tam, kde jsme začali, nicméně v tuhle chvíli bych vám rád ukázal, jak vlastně fungují ty parametrické středy. Já začnu tím, že zúžím šířku pásma frekvenčního úplně na minimum. A teď ten mid boost dám úplně naplno. Slyšíte, že nám to vytavilo ty středy, které jsou v půlce rozsahu toho potenciometru. Já ho dám na minimum, aby jsme věděli vlastně odkaď pokaď nám to celý funguje. Teď jsme se dostali hluboko do těch nižších středů. Půjdeme nahoru. Já teďka najdu frekvenci, která mi nejvíc vyhovuje. Což je někde zhruba tady. A to frekvenční pásmo rozšířím. Poměrně výrazně. Ten oblouk bude hodně široký. A já teďka v tuhletu chvíli zvýším saturaci, to zkreslení, volum poťákem. V tuhle chvíli je ten zvuk už docela hezký a můžeme si trošku natavit i ty vyšší frekvence. A nebo můžu ubrat volum zhruba na půlku, čím se to pročistí a můžu zkreslení přidat drive sekci. Ta drive sekce je skvělá, je bezkonkurenčně nejlepší, jaký jsem kdy na overdriveu viděl. Takže to je Paranormal. Těch kombinací je samozřejmě velká spousta. Já jsem vám ukázal jenom jednu možnou cestu, jakou vlastně používám já. To ostatní je na vás. No a to je pro dnešek všechno. Paranormal 2 si sice už nekoupíte, protože to byla striktně limitovaná edice, teda kromě eBaye nebo Reverbu, kde to koupíte, ale za mnohem větší cenu. Ale vím, že se chystá ještě reedice té první verze, takže určitě sledujte všechny kanály KHDK, pokud o tuhle věc nechcete přijít. Já doufám, že se vám líbil i tenhle díl hraček a pokud ano, tak určitě nezapomeňte odebírat můj YouTube kanál tady dole pode mnou.
A nezapomeňte si určitě kliknout i na ten zvoneček, aby vás to včas upozornilo, že je něco novýho. A já se budu těšit na shledanou u dalšího dílu. Takže čau!